Ahoj, tak jsem v Chorvatsku. Ráno jsem vyrazil z Bosny a celý dopoledne si užívám nádhernou cestu, samý zatáčky, minimální provoz. Fakt se mi dařilo, zase jsem si chvilku užíval asfalt, bavilo mě to. A těšil jsem se, že za chvilku dorazím na ty Vinetuovy skály, na který jsem se fakt hodně těšil. A že pojedu z druhé strany, takže v podstatě pojedu cestou, kterou ještě neznám, kterou jsem ještě nejel, protože minule jsem to jel obráceně. No a už tam jsou z dálky vidět, tak pomalu sjíždím dolů, abych za nima mohl vyjet nahoru a nemohu se dočkat. Město Obrovač. Krásný. Krásná voda. Tak tamhle zezadu, ze zora jsem asi sjel, anebo možná tamhle ze zora. Super cesta nahoru, teď jsem rád za kopcem, ale klikatice, parádní. Hele, tak jsem skoro nahoře. Tam si dám nějakou sváču a pofrčím dál. No a už jedu nahoru, konečně. Těšil jsem se na to od ledna a je to tady. A ještě k tomu mi vyšlo super počasí. No tak tohle nemělo chybu. To je prostě pastva pro oči. Ani nevím popsat, jak jsem si to celý užíval. Ty výhledy, to počasí, ty barvy, to je prostě boží. Všem doporučuji, jděte se tam podívat, kdo máte rádi hory. Takže tohleto je jedna z těch dvou cest, kvůli který jsem sem přijel. Tak jedem. Tak, jdem si plego. Pojedu pomalu ze dvou důvodů. Za prvý se bojím a za druhý chci něco natočit. Takže to je kouchací cesta, kterou mám jako výmluvu proto, že tady jdu pomalu. Jinak na GSu jsem tady nespadnu, to jsem to ustál jako jen tak na 12. Ale na tady tomu se cítím prostě opravdu líp. Kromě té silnice, tam se cítím mnohonásobně hůř. Ale paráda, Afrika, čau. Tak, a proto mám i tu kameru na helmě, protože když ji mám na těch řídítkách, tak nikdy nejsou vidět ty věci okolo, jenom vidět ta cesta před náma. Krásný, krásný, krásný. No hele, to jsou skály, to je paráda. To je fakt krása. A dneska mi vyšlo i počasí. Já tady se to rozváží, jak to je dobrý, ale já se stejně bojím o tom, že se mi šmejne přední kolo. No, minul jsem si myslel, že je bílá. Teď vypadá spíš taková šedivá, teda si záleží, jak je nasvícená. Ale to se. No není to super. A v podstatě, kdybych měl ještě lehčí motorku, ona zase tak lehká to není, ale pocitově je, no tak by se bylo ještě asi líp. Chtěl jsem furt koupit novější GSO, měl jsem ten poslední vzducháč, tu dvojvačku. No ale nakonec to vyšlo takhle. Koupil jsem za třetinu ceny GSa, co jsem prodal Suzu. No a ono mi vlastně a tady ty věci bohatě stačí. Já si teda stoupnu, ale mám vždycky pocit, že když stojím, že spadnu. Nevím proč.
Paráda. Nepadej, nepadej. Jo, tady si to pamatuju. Tady z Dendovi to pěkně ucáklo minulé. Takový pěkný musekl zrovna, ale to by člověk nechtěl padat. Tak, koukejte na to, jak je to super. No, je tady trošku díra, ale bych asi doskočil, ne? Tamhle krásná modrá věc. A jo, tady už si to pamatuju zase, tak paráda. No, tak, teď by tady něco mohlo spadnout. La la la. No a vypadá to, že jsem nahoře. To je dobrý. Paráda, vyjeli jsme to. Tak jsem tady, vyjel jsem to, bez úrazu. Tak ještě abych to sjel. Lidí je tady dost. Tak tamhle je spoustu Čechů na motorkách. No, spoustu, potkal jsem 4, takže paráda, kluci. Ježíš, tady je zácpa nějaká. Jsem nějaký nevychytal. Tak, ty auta pak vystříháme a budeme tvrdit, že tady nikdo nebyl. No koukej na to. Doufám, že ta kamera to dobře zabere. Tak na té zdi měly být obrázky z filmu, co jsem si myslel. Tak jsem to obešel a žádný film jsem nenašel. Takže tak. Tak teď vlevo určitě neodbočím. Teď jaká to mě chce vlevo, jo. To jste se asi posrali, ne? Tady jo. To je ta dvojka, jo. No dobře, no. Já to teda risknu sem doleva. Ale bojím, že je to chyba. A už tu spojku. To jsem asi nevybral úplně nejlepší cestu. Jsem hovnař teda. Ukaž, vole. A to kdyby se mi to líbilo, ale já to asi nepřekonám tady to. Kurva. Dost. Jak to? Jedem. Nejedem. Jedem. Tohle už stejně nesyru. Nikdy. Tak, teď jsem zastavil.
No tak to jsem vůl. No tak tohle neuřídím. Takže to nevím, jestli jsem udělal dobře. Asi ne. Ne jo. Ne. OK, dobrý, díky. Teď to vypínám zatím. Teď se zapnu jenom bez mikrofonu, to toho nebudu. A zkusím to tady nějak sjet, ale obávám se, že to je nad mé síle. Na to není jízda dolů, tady to. To je jenom takový. To jsem tomu dal. Tak to vypnu. To stlačím, nebo to ještě zapnu. Cíp jsem to a budu to brzy přes jedničku. Hlavně, ať se to nerozjede. Nebo mě najdou až nikde. Vole. Ach jo, tak já to vypnu. Ztráta záznamu. Takže takhle. To odskáču až dolů. Trošku mi jakoby spojka tam smrděla. I když by neměl. No ani vyřadit, tak on se mi nechce. Se budeme na tu zadní gumu. Asi. Já ji mám stejně na vyhození, že to je jedno. Nebo tady. No tam ještě vzorek je, on jako fakt neubejvá, je to dobrý, ani se jako... Nechci to jako zakřiknout, ale ta guma jako se zatím ještě nikdy nepropíchla. Mám už 3. sadu. Není to nejlepší materiál, ale zdaleka není nejhorší. Tady jsme přesně stáli před rokem. S Márou a se Zdendou. No a teď je čas na oběd. Mám tady masíčko, co mi zbylo ze včerejška od bosňáků. A tady k tomu mám štrudl fíkovej, nebo co to je. Takže paráda. Takže já si dám jídlo. Budu se kochat. No uvidíme, kudy pojedu dál. Doufám, že nepojedu zase tou cestou, co jsme loni přijeli sem. Chtěl jsem jinudy, ale nevyjel jsem to. Nevyjel. Ale pohoda. Nespad jsem zatím. Tak já se dám jídlo a pak se do toho zase pustím. Čau! Byl zvuk jak formule, to byla asi nějaká V4 nebo co? Tam se jak nezapl helmu. Tak jedu dál, zkusím to bez mikrofonu, tady to nepojedu pomalu, nechal se navlíkat. Takže pokračujeme, si stejnou cestou, než jsem plánoval. To tady je. Jo. Tudy jsem asi přijel. Před rokem. Je to ono? No, tak dobrý. Já se jezdila. Ještě ne tudy. No tak jedu dolů.
Všechno mi to mlátí. I ve mně to mlátí. Za mnou to mlátí taky. No, myslím, že už jsem na půl cesty dolů. A jedu v podstatě jen tak na volbě. Odpočívat můžu doma. Ale zase nějaký hluboký. Tak, dobrý. Hele, silnice, tyhle. Asi tak já nevím. No po dlouhý době. Už to teda bylo víc než dlouhý. Furt takhle, levá, pravá a furt dokola. A to si myslí, že to nikdy neskončí jako. A to už ukazuje, paráda. Tak snad. Tak moře a ostrovy. Krk nebo Rab nebo něco takového je to. No, skutřík. Druhý. Třetí, banda skutru. Čau. Ahoj. Proč ne? Tamhle asi pojedu. Tady. To už asi neuvidím to moře, ale to se nedá nic dělat. Dobře. 600 metrů projezdní bod. Velebická, asi Velebická cesta. Tady to je hezký. No jo. Tak jsem zvědavej, co mě teda čeká tady. Zase žádný auta, doufám, že tam nebude nějaký zákaz. Takováhle pěkná cesta, krásný, jak to padá, to se musí jet. Takhle to jenom nesundá kvůli mojí blbosti. Tak. Však se očím za to. Za plot. Paráda, to krásné, modré, klidné moře. A nějaké ostrovy. A ty jsou dost prázdný teda, si myslím, že jsou víc zalidněný. No to je boží. Už nahráváš, blikáš, je to dobrý. Krásný. No ta Jugoslávie je celá hezká tady v tom smyslu, jak Bosna, Chorvatsko, Černá Hora. Všude mají tady ty věci. Jo, tamhle dole bych chtěl bydlet. To nevím, ale jak se tam dostává zásobování, ale možná, že jo. Tak zase opět dneska čtyřkoviště. A to už bude asi jedno z posledních, jak si myslím. 24 kilometrů, jo. Tak to je hustý teda. Ale někde tam zastavím určitě. A dojím si to poslední masíčko. Pořádně se napiju. No a pak teda už pojedu po hlavní. Dám si nějaký kafe nebo Red Bull a nějakou bagetu si koupím ještě, protože se nažeru. No to bude teda pořádně se nažeru. No aspoň se nacku teda. Takže zákaz ohňů. Zákaz stanování a zákaz fackování. Dobrá.
Jo, tak tady se asi horlivcům musí dařit, no. Jo, a ten člověk nechce, aby mu to asi sklouzlo dolů, co? Ale že by tady jako mohlo spadnout, chytit, vybouchnout. No a pak nevím ten zákaz ohňů, jestli bych okecal. Tak, kolik říkali? Taky mám 56. Takže až tam bude 80, jak z toho budu venku. Tak to bude tak asi tak za 6 hodin tady tou rychlostí. Ale to vůbec nevadí, jako ve finále bych sem šel i pěšky klidně. Kdybych měl čas, bydlel tady nebo byl tady nepoblíž ubytovaný. Tak bych si dal takovýhle výlet. Tam má na zpátek, bylo to krásný pádíčko. Čau. Dobrý, tak lidi občas budou. To se hodí. Tyhle ty auta ty musí dostávat docela slušně zabrat tady. Aby to potom rovnou prodali, ne? Paráda. Hlavně nepadej. Ahoj. No jo, to je super. Tak to je krutá cesta. To nějak přeci říkali, že nějaký kamenice tady dělali moravský nebo něco. Že to byla nějaká hlavní cesta. Haha. Haha. O, další. Čau. Tak, krása. Tak co bude dělat kamera ve tmě, jsem zvědavý. Jak bude snímat. Nějak jsem to naštoloval. Mám tu DJI Action 4, ta trojka to moc nezvládala, tady to má trošku lepší čip. Já jsem zvědavý potom, co tam bude nebo nebude vidět. Tak. Docela výška. Musel jsem to sundat z helmy, protože baterie zrovna tady u té kamery moc dlouho nevydrží. Poslední masíčko od Bosňáků, co jsem dostal. Pojedu si tamhle nahoru. No, myslím, že jsem tak ve třetině, mám to plný kecky. Teďka to Benetu a ty tady to. Hovno. No, dobrý. Super. Občas tady projedou nějaký motorky, občas nějaký auto, ale velice zřídka. Já nejste tam je to ten Venetu. Ale jsem z toho zmaten, ale asi ne, ten byl vlastně o hodně dál. To je tam, jak jsem začínal teďkon. Jak to za komunistů, když si brali Čechoslováci konzervy do Jugoslávie, takže je znají Majku.
Někdy jsem jí moc nemusel. No, tam jsem viděl. Někdy jsem jí moc nemusel, ale tady je výborná. A pohoda. Tak lehkej záběr další. Tamhle jsem někde svačil, jsem opatrovejš teda. Paráda, paráda. Zase stoupáme, to s náma vzhůru. Ještě nějakých 14 km a snad. A nebo vlastně, já nevím, jestli chci, aby to skončilo. Tak uvidíme. Chvilku to můžu nechat, ale jedu hodně pozvolna, jdu do kopce. Tak to stojí za to. A ještě musím tady dokumentovat. Protože to jako padnout samozřejmě se nikdy nedá. Ale spadnout se nechceš jako. Ty vole. Nevím jak je to, ale je to dost. Půjdu tak, nevím, 20-30 metrů určitě. No, krásná cesta. U nás by udělali svodidla a zákaz jezdu. Takže mikrofon se mi vybil a i ten přijímač. Na chvilku jedu, na chvilku se dáme bez toho, ale tady jsou nové značky, takže to je normální silnice, kterou lidi používají. No a teď už zbývá jenom cesta domů a tuhletu kratoučkou dovolenou, tu jsem si opravdu užil. Celou cestu jsem pojmul jako nízkonákladovou a utratil jsem nějakých 7600 korun a 600 korun za pojištění, takže jako je neuvěřitelný, že se dá takhle levně cestovat 5 dní, 2500 kilometrů a utratil jsem něco lehce přes 8000 i s pojištěním. To je super. Neřešil jsem kromě jedné noci, kde budu spát, kam dojedu, kdy budu jíst, kam až se dostanu, prostě nic, byl jsem fakt v pohodičce. Spolíhal jsem jenom sám na sebe, jako skvělá zkušenost a moc se mi to líbilo. Měl jsem štěstí, že se neměl žádný problémy, že se mi nic nerozbilo a celá cesta byla fakt super až na poslední den, kdy jsem asi půl dne strávil jenom v zácpách a doběhla mě realita přetížených silnic, nasraných řidičů a neustálý čekání, uzavřený, no strašný, nevím vlastně, jak bych to měl ani vysvětlit, každý to zná, prostě zácpa. Naštěstí jsem toho ale hodně projel, mezi autama, ku podivu na mě nikdo netroubil. A některé zácpy byly opravdu dlouhý 30 až 40 km a chudáci řidiči, prostě ty tam museli stát spoustu hodin. No, taková je prostě realita. No nic, každá sranda něco stojí, ale jinak to bylo super a už se těším na další výlet. A za chvilku, relativně za chvilku, pojedu s klukama do Norska, kde jsem ještě nikdy nebyl a moc se tam těším. No ale teď se zase vrátím k téhle cestě, protože tady jsem si užíval několik hodin krásný zatáčky, už jsem byl fakt jako unavený z toho, ale bylo to super. No byla neděle kolem 4:00, 5:00 odpoledne a já už jsem teda věděl, že brzo nejedu na hlavní silnici a už se budu jenom vracet, ale tohle je super. Zatáčky několika hodinový, paráda prostě, žádný auta, nikdo, prostě jenom já a motorka. No a ten den jsem jel hodně dlouho do noci. Vůbec jsem nevěděl, kam přesně dorazím. Říkal jsem si, ještě 100 kiláčků, ještě kousek. Čím blíž se přiblížím k domovu, tím to bude druhý den lepší. Dokonce jsem přijel na nějakou benzínku vedle dálnice, říkám, beru kousek po dálnici.
a oni na té benzínce neměli benzín. Tak to jsem byl hodně zaskočený. A přišel ke mně nějaký mladý Chorvat a zeptal se mě, jestli moje motorka jezdí na benzín nebo na naftu. Tak to jsem byl taky hodně zaskočený. A nakonec mě poradil, že asi 7 kiláků dál je jiná benzína a tam naštěstí benzín byl. No a pak jsem najel na dálnici a potkal jsem první zácpu. Vůbec jsem si neuvědomil, že neděle večer jsem asi 40 km od Záhřebu a všichni se vracejí domů. No a pak už jsem jenom jel a chvilku jsem přemýšlel, tyjo, já snad pojedu celou noc? Já snad dojedu domů, teď to... Proč bych nedojel? Proč bych to nedal vlastně? No, ale někdy tak kolem 10:11 v noci v nějaký vesničce, když jsem přijel kruháč rovně, protože jsem se ho nevšiml, tak jsem si řekl, že si asi najdu někde nějaký místo na spaní. No a našel jsem si krásný místo na poli. Dobré, pěkné ráno. No to je krásně. A tady jsem dneska spal teda. To je hustý. Nakonec jsem jel asi do 11 v noci. Pak říkám, no nic, lehnu si tady někde u pole. Ale jsem si. A bylo mi dobře. Bylo teplíčko krásně. Turky už tady jezděj. Koukají na mě jak zjera. Ale kolik je? 5:30. Uklidil jsem si krásný místečko. Byl jsem tady docela schovaný pěkně. Pěkně jsem tady byl schovaný teda. No. A já teda jedu. Protože ještě bude... Vypadá to, že dneska bude zase krásné počasí. Hele, a další traktor. Myslím, je o čem povídat. Já jedu, čím mě na mě fakt divně. Tady chrápu. No a do cíle mi zbývá 551 kilometrů. Je 7:30, no to je super. Dám si tady jeden nezdravý nápoj. A trenéra do pohody. A dneska budu spát v posteli. Takhle se rozmazluju, to je strašný. No ale je hezky. Krásně, na to, že je 7:30 ráno. To je super. Tak jsem dorazil do Rakouska. Jsem to zkrátil, pojedu Bratislavu a koukám tady na ty vrtule teda. To jsou taky blázni ty Rakušáci teda. Takhle si hyzdit vole krajinou. Myslím si, že jim to pomůže. Hovno jim pomůže. Je to pěkná blbost tady. Ale kdo ví. No tak jsem na dálnici mezi Bratislavou a Brnem a mám najeto 2222 km a 200 metrů. Paráda. Mám to 295 do Prahy domů. Tak super. To snad už dojedu. Tak zatěl. Tak já to tady ukonču to video. Mekáče na D1, stejně jako před pár rokama s Maxem, když jsme se vraceli z Makedonie. Dal jsem 2500 kiláků. Motorka už pak nežrala volej, ta ho žere jenom prostě na dálnici, jinak jsem na celou dobu potom nedolejval. No a nic se nerozbilo, já jsem se nerozbil, tak snad, no nevím. Snad ještě dobře dojedu, tak zatím, čau. No a pokud jste se dodívali až sem a aspoň trošku se vám to líbilo, tak to když tak volejkujte, ať to vidí víc lidí. Tak díky, mějte se krásně a zatím, čau.